Dobrý den, ráda bych vám představila byt na ulici Havířská v zastávce u Brna. Bytový dům se nachází na okraji obce v blízkosti lesa. Bytová jednotka je umístěna ve zvýšeném přízemí a nabízí dispozici 2+1. Kuchyně má východní orientaci s výhledem před dům. Byt disponuje předsíní, z níž je přístup do kuchyně, ložnice, koupelny z WC a do komory. Obývací pokoj je přístupný z kuchyně a stejně jako ložnice s okny orientovanými směrem na západ. Celková výměra činí 55 metrů čtverečních. K bytu také náleží sklep. Tento byt je ideální volbou pro ty, kdo hledají klidné a příjemné bydlení v blízkosti přírody. Zastávka u Brna je klidná oblast s dobrou dostupností do okolních měst a obcí. Je zde spousta možností pro trávení volného času, jako jsou například procházky do přírody nebo cykloturistika. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte nás kontaktovat.